Tak dobré odpoledne, vítám vás na festivalu Týden mozku, který se letos koná už po 20. Poprosím vás stišit vaše mobilní telefony a místo na vaše dotazy bude až po konci přednášky. Vždycky se přihlásíte, já vám přenesu mikrofon, protože přednáška je nahrávána tak, aby i ve vedlejším sále slyšeli vaše dotazy. Nyní bych tu chtěla přivítat pana doktora Jaroslava Hlinku z Ústavu informatiky Akademie věd a bude dnes přednášet o teorii sítí jako nový základ neurověd, nový jazyk neurověd. Tak to vítám pana doktora a předávám slovo a přeji příjemný poslech. Tak děkuji. Vítám vás tady, vážené dámy a pánové, na přednášce, která bude popularizační přednáškou na pomezí neurověd a informatiky. Takže budu tak volně přibíhat mezi tématy, které můžou být bližší lidem, které zajímá matematika nebo informatika, její aplikace, a mezi tématy, které mohou být blízké někomu, koho zajímají přímo neurovědy, ta jejich mokrá část, experimentální. Prvním bodem, když se mluví o teorii sítí, často se mluví o teorii sítí v souvislosti s takzvanými komplexními systémy. To je divné cizí slovo, i když častěji se používá právě tento pojem i v češtině, komplexní systémy než složité systémy, možná, že to zní více učeně. Ale co tím vlastně myslíme? Komplexní systémy jsou takové soustavy, věci kolem nás, které jsou složité tím způsobem, že nejsou ani úplně pravidelné, ani úplně náhodné. Já tu mám připravený takový jednoduchý příklad, abych vysvětlil, proč si zrovna komplexní systémy zaslouží specifickou matematickou teorii a specifický způsob, jak s nimi nakládat. Mám tady jednoduchou otázku k tomuhle obrázku, a totiž, kterých teček je na tom obrázku více, těch žlutých nebo těch červených? Dám vám chvilku, abyste to spočítali. Pokud někdo bude vědět, ať se odvážně přihlásí. Slyším párkrát stejně, má někdo jiný názor? Žlutých, ano. Tak možná, že někteří z vás si všimli téhle žluté tečky. Jo, tady v levém horním rohu. Všichni z vás si všimli těch pravidelností, které tam jsou. Jsou to takové velké červené čtverce a žluté čtverce. A někteří z vás si všimli téhleté, prošli si ostatní čtverce, kde vidí, že žádná taková není. A tak už ví, že tam bude o dvě žluté tečky víc než těch červených. Dokonce bych mohl udělat složitější otázku. Těch teček je tam asi hodně, ale kolik je tam těch žlutých teda? Tak kdo umí rychle počítat do tisíce a víc? Máte někdo nějaký tip? 801. Jo, tak asi nevěříte, že mezi vámi by tady bylo pár takových, který by teďka si postupně spočítali všechny ty žluté tečky 1, 2, 3, 4 a napočítali si do 801 a neudělali přitom chybu. Takže asi jste to nepočítali po jedné, ale využili toho, že tam vidíte nějakou pravidelnost. Poměrně jednoduché vzory. Jsou tady žluté čtverce, červené čtverce, těch čtverců je tam stejně, totiž každých je 8. A ty čtverce jsou 10x10. Takže velmi rychle napočítáte skoro do tisíce očima, když najdete nějaké pravidelné vzory. Teď mám takový drobný dotaz, kterých teček je tady víc? A správný nápad, že těch bílých, toho bílého prostoru je tam, já si nepamatuji, je tam určitě víc teda i než těch žlutých a červených, ale ten bílý prostor v tomhle případě není teda tvořen těmi kulatými tečkami, ale správné myšlení out of the box. Ale kdyby šlo o ty žluté a červené, já se přiznávám, že nevím, jo? Protože už si nepamatuju, jak jsem ten obrázek vlastně generoval. Ale vy to po mně asi neskontrolujete, kdybych vám třeba tvrdil, že žlutých o jednu víc, tak mě to tady asi moc rychle nevyvrátíte. Pokud nemáte nějakou dobrou aplikaci na foťáku, která by to hnedka vyfotila a nějak rozpoznala jednotlivé tečky a spočítala to za vás. A to odpovídá tomu, že v systémech, které nejsou pravidelné, tak my mnohem těžší je nad nimi dělat nějakou matematiku. Někdy pomůže, když víme, že ten systém sice není pravidelný, ale naopak je úplně náhodný. Kdybych vám jako slíbil, že ty tečky jsem generoval tak, že jejich barvu jsem si vybíral náhodně, jestli žlutou nebo červenou, že jsem si házel mincí,
tak sice byste nevěděli přesně, kolik je těch žlutých a červených, ale když je jich tam takhle moc, tak už by začal fungovat zákon velkých čísel. Asi byste si byli skoro jistí, že jich tam bude zhruba půl na půl. Ale když nevíte ani tu pravidelnost, ani vám nikdo neslíbí, že to byl úplně náhodný ten způsob generování, tak se na tyhle otázky odpovídá těžko. A pro tyhle otázky je vytvářena speciální, vedou na speciální oblast, kterým se říká komplexní systémy, teorie komplexních systémů. Nepůjdu do těch složitých oblastí teorie komplexních systémů, které souvisejí s fyzikou složitých systémů, ale budu vybírat jednoduchý příklad, kterým pak namotivuji, jak by se dala používat některé oblasti teorie komplexních systémů, konkrétně teorie sítí, v neurovědě. Reálné komplexní systémy, já jsem zmínil, že nějaké existují, že se jim může zabývat například fyzika, ale vytáhnu dva jednoduché příklady. Takovým komplexním systémem, který není úplně pravidelný, ale není taky úplně náhodný, je třeba lidský mozek nebo zemské klima. To jsou systémy, které nevypadají úplně náhodně, ale taky to nemá takovou pěknou čtvercovou strukturu, aby se vám na tom dobře počítalo, jak to vlastně bude vypadat. Jednou z oblastí teorie komplexních systémů je teorie sítí. Její základní myšlenka je rozděl a spojuj. Jo? Či ne rozděl a panuj, ale rozděl a spojuj. V čem to spočívá? Pokud se potkáme s nějakým systémem, jako třeba ten mozek nebo klima, a chceme o něm něco říct, sázíme na to, že by nám mohlo pomoct rozpoznat, jaké jsou jeho základní stavební kameny a které z těchto kamenů jsou nějakým podstatným způsobem navzájem spojeny. Kde jsou ty propojení, co s čím souvisí. Protože ne nutně v těchto systémech souvisí všechno se vším. Například v lidském mozku není spojen každý neuron s každým jiným. Jenom některé z nich s některými jinými. Tenhle systém může být užitečný, ale já skočím o pár set let zpátky, na konec 18. století, nebo do 18. století, kdy se slavný matematik Euler zabýval zajímavým problémem, který spočíval v tom, že měšťané, kteří nevědí, co dělat v prosperujícím městě Královci, se rádi prochází po městě. A když takhle se procházíte po městě, tak přece jenom nechcete být znuděn. Čili ta úloha, která tam vznikla úplně přirozeně a která možná vzniká v mnoha městech doteďka, je, jak si udělat procházku městem tak, abyste po každém z mostů, tady jsou vyznačeny pro viditelnost těmi červenými čárkami, abyste po každém z těch mostů přešli právě jednou. Tedy vy si těch mosty chcete prohlídnout, takže chcete každý navštívit, ale být na tom mostě dvakrát, třikrát, to už by vás znudilo. A ta otázka, kterou řešili ti měšťané, je, zda je možné projít tím městem tak, abyste každým mostem, před každý most přešli právě jednou. Můžete přemýšlet, jestli vám to přijde, že by to šlo, zkoušet si tam jako kreslit, kterými ulicemi, kudy kam by ta procházka vedla, a teď už jsem se možná ztratil, už bych musel po nějakém mostě po druhém. A nebo si to můžete zkusit zjednodušit. Tak první, s čím Euler přišel, a tohle to jsou obrázky z jeho publikace, je, že ono je asi úplně jedno, jak je to s těma ulicema. Takže stačí si nakreslit ty jednotlivé mosty. A když udělá vlastně krok, ono je dokonce možná jedna tlustá, ta řeka tam je a kde přesně ten most je umístěný, takže se to zjednoduší, dá se to zjednodušit až na takovýhle jednoduchý obrázek, na kterém vás vlastně zajímá jenom tohle. Která jsou ta místa, mezi kterými chodíte, čili jeden břeh, druhý břeh, tady ten poloostrov potenciální a tady ten ostrůvek, čili místa A, B, C, D, a pak ty jednotlivý mosty, které jsou označeny těmi malinkými písmenky. Mezi tím si můžete nakreslit, mezi takzvanými úzly grafu, to jsou ty části města, do kterých se chcete dostat, si můžete nakreslit ty hrany, které odpovídají tím mostům, přes které chcete přecházet. A celá otázka procházky se vám zjednodušuje na to, jestli je možné takovýhle graf nakreslit jedním tahem, takže začnete v nějakém, můžete si vybrat, kterém úzlu, a nakreslíte vždy právě jeden z těch mostů. Nesmíte ten most kreslit po druhé a chcete nakreslit všechny. Teď jsem to zkusil, ale nějak jsem skončil už tady a nemám nakreslený tenhle z A do D. To jste možná zkoušeli, když jste byli malí někde, s tou standardní otázkou, jestli lze nakreslit domeček.
Poté, co si Euler takhle zjednodušil ten problém, tak začal studovat, jak nějak systematicky, jestli to jde nebo nejde. Možná udělám takovou krátkou anketu. Co myslíte, když jde tadyhle o ten konkrétní graf, o to město Královec, jde to projít jedním tahem nebo ne? Vidím pár zavrtění. Jste všichni takový pesimisti? Kdo si je jistý, že to nejde jedním tahem? Takže pár lidí tu ví. Pár lidí se buď to neví, nebo se neodvažuje. Ta krása toho zjednodušeného pohledu, místo měst si kreslit jenom ten graf, spočívá v tom, že pak jde provést takové jednoduché úvahy. V tomhle případě, a já teďka hodně zkrátím a trochu zjednoduším ten Eulerův důkaz, jde vlastně jenom o tohle. My chceme procházet po jednotlivých mostech. Jak ono to funguje, když by moje cesta měla vést přes konkrétní uzel, přes konkrétní ostrůvek. Pokud tam přijdu a zase odejdu, tak vlastně použiju ty mosty, po kterých přijdu a odejdu a vlastně můžu škrtnout z toho grafu. Tam už se už nesmím navštívit. Čili pokud bych měl nějaký uzel, já to bohužel takový nemám, ale ze kterého by vedly jenom dva mosty, tak by to mělo jednoduché. Jedním mostem tam přijdu, druhým odejdu a tím mám vyřešené navštívení tohohle ostrova. Pokud bych tam měl úzel, ze kterého vedou čtyři mosty, no, ty hrany, tak to je na dvě navštívení. Přijít, odejít, pak už tam zbydou jenom ty zbylé dvě, tak znova přijít, odejít. Takže zdá se, že úzly, které mají sudý počet těch mostů, nebo těch hran, které do nich vedou, ty jsou jednoduché. Stačí si vydělit počet těch hran, které do něj vedou dvěma a tolikrát tím musím projít. Problém může nastat v případě, že mám nějaký uzel, který má lichý počet hran. Protože pokud přijdu a odejdu, tak mi tam jedna zbyde a pokud bych po ní přišel, tak už nemůžu odejít. Z toho vyplývá, že pokud je tam náhodou uzel, který má tři hrany, tak já v něm budu muset končit. Nebo bych v něm mohl začínat, to je ta druhá možnost, že z něj začnu, pak někde budu bloudit a pak ten bod jednou přijdu, odejdu. A tím si ho odmáznu. Čili ty uzly, které mají lichý počet hran, musí být to ty počáteční, že na začátku z nich odmažu tu lichou hranu a pak už jenom procházím a vždycky beru dvě. Nebo je to ten konečný. A každá procházka může mít jenom jeden začátek a jeden konec. Z toho vyplývá, že pokud to vůbec má jít projít, takovýhle graf, tak může mít maximálně dva uzly s lichým počtem vstupující hran. Jeden z nich bude ten začátek, druhý z nich bude ten konec. Říkám maximálně dva uzly, protože on by tam taky mohl být žádný. Kdyby ten začátek a konec byl ten samý, tak nejdřív začnu, odmažu jednu hranu, pak ho párkrát projdu a vždycky odmažu dvě a nakonec tam skončím a odmažu tu poslední. A v tom případě by tam nemusel být žádný. Ale tuhle jednoduchou úvahu, oni teda v tom svém spisku píše trošku delším způsobem a probírá tam ještě jiné věci zajímavé o grafech, Euler udělal a v podstatě dokázal, že takový graf bude projít jedním tahem právě tehdy, pokud jsou tam dva nebo žádný uzel s lichým počtem vstupujících hran. Všecko, co potřebujete, abyste o nějakém městě řekli, jestli se v něm dá udělat pořádná procházka, která vás neznudí, protože budete navštěvovat mosty víckrát, je vědět, kolik je tam ostrůvků, na který vede lichý počet mostů. Když 0 nebo 2, dá se to udělat, když jiný počet nedá. Tohle to je kouzlo použití teorie grafů. Vezmu nějakou složitou úlohu, abstrahuji to, co je z ní podstatné, v tomhle případě jenom, že chci chodit po mostech, ne po kterých ulicích, a pak něco tak jednoduché, jako spočítat na prstech, jestli je to lichý nebo sudý počet vstupujících hran, stačí na zodpovězení takovéhle úlohy. Kdybyste neměli tuhle úvahu, tak byste mohli trávit u Královce pár odpolední snahou nakreslit si všechny možné průchody a vyloučit, jestli to jde nebo nejde. A u měst, které jsou větší, jako Paříž a podobně, by vám to mohlo trvat několik měsíců. A přitom stačí jenom, kolik je tam těch s lichým počtem hran. Tohle je kouzelné, jak moc matematika může pomoct takovýmhle úlohama. Otázka je, jestli takhle může pomoct matematika se studiem mozku. Tu sázku na teorii sítí, čili na zjednodušení na to, že to je asi systém, které má části a ty jsou spolu propojeny a jestli ty propojení nám něco říkají podstatného,
provádí spousta věcí čím dál tím více u hromady systémů. Ukazoval jsem tady obrázky, které byly motivované. Můžeme si mozek představovat jako systém částí a některé z nich jsou propojené a kreslit si graf, kde jsou ty hrany nějakým vhodným způsobem ohodnocení, jestli ty části mozku jsou spolu propojené. Můžeme to samé třeba kreslit, když nás zajímá, jak spolu souvisí počasí v různých částech mozku, teda v různých částech Země. Tady máme naši planetu. Jak je to v těch neurovědách? Já udělám takový krátký historický exkurs. Ono, když se řekne neurověda, jaký objekt vás první napadne? Jaká věc? Čím se zabývá vlastně neurověda? Mozek, často mozek, někdy jeho části třeba jenom. Někdy jenom neurony. Ne všecko, co má nějaký nervový systém, musí mít nutně mozek. Že jo? Jednodušší organismy nemusí mít. Kdybyste se v roce 85 podíval do všech článků odborných v nějaké databáze, kterou jsem vybral, co nejrozsáhlejší, v tomhle případě Web of Science, ne, ze Scopusu, které se mají týkat neurovědy a jak často se v abstraktu vyskytlo jedno z těchto slov, tak úplně nejčastější slovo bylo neuron, tady modře nakreslené. Asi v 0,5×10^4, čili v 5000 článcích bylo neuron. Pak ještě relativně časté bylo tohle zelené slovo, synapse. O těch jste asi už někdy slyšeli, těmi jsou ty neurony propojené. V 90. se hodně začalo používat i to červené slovo, geny, čili to byl nějaký průnik genetiky do neurověd. V roce 95 už to bylo druhé nejčastější slovo používané, když vynechám nějaké členy a slovesa a podobně, v neurovědeckých článcích. A tak tomu bylo i v roce 2000. A pokračovalo to v roce 2005. Ale když se podíváte tady na tu světle modrou, v roce 2005 už se začíná hodně mluvit o networks, o sítích. Což odpovídá tomu, jak jsou ty jednotlivé části propojené, a nejenom po párech, ale jak vypadá celý ten způsob propojení celého mozku nebo nějaké části mozku, která vás zajímá. V roce 2010 už to bylo výše a v roce 2015 už je to využívání toho slova network je v neurovědě už skoro srovnatelné s tím, jak často se tam mluví o neuronech. Je zdá se, že čistě takhle analýzou používaných slov, čistě lingvisticky, se ty networks nějak prosákávají do neurověd. Kde třeba? Ano, těch oblastí, kde něco může mít smysl nějaký mozek nebo jeho část si zjednodušit na síť a studovat tu síť je více. Ale já zmíním oblast, která souvisí s jiným průlomem, který se stal někdy v 90. letech minulého století. A tím je začátek používání magnetické rezonance, rutinního používání magnetické rezonance, jako neurozobrazovací metody pro zobrazování mozku, typicky lidského mozku, ale nejen. Tady ukazuju jeden obrázek, který je ikonický v tom, že ukazuje možnosti takzvané funkční magnetické rezonance. Magnetická rezonance jako přístroj nám umožňuje sbírání mnoha různých typů obrazů. Jedny z nejběžnějších jsou anatomické snímky, které samozřejmě se nepoužívají jenom pro měření mozku, ale mnohem častěji pro skenování jiných částí těla, například kolen a podobně. Protože dokáží s velmi jemným rozlišením, milimetrovým nebo i přesnějším, ukázat anatomii dané části mozku. Ale kromě toho, magnetická rezonance umožňuje i sledovat aktivitu mozku, protože lze ten skener nastavit tak, aby ten obrázek byl citlivý na to, jaká je míra okysličení tkáně v daném místě. A okysličený mozek nepřímo ukazuje na pracující mozek. Výhoda je, že magnetická rezonance dokáže i tohle okysličení určovat se skoro milimetrovým rozlišením. Takže lze získat relativně přesný obrázek o tom, která část mozku v dané chvíli, a když říkám chvíli, tak myslím třeba v dané vteřině, pracuje. Toto je obrázek získaný v 95. roce. Vypůjčil jsem si ho z článku od Biswala a jeho kolegů, který ukazuje části mozku, které jsou více aktivovány při vykonávání motorické úlohy, konkrétně motorické úlohy rukou, pokud hýbete prsty na ruce. A ten, kdo se trochu vyzná v neuroanatomii, tak poznal, že to je teda řez mozku zhruba v téhle úrovni a že ty rozsvícené oblasti, červeně zvýrazněné, skutečně odpovídají pozici, kde by zkušený neuroanatom čekal motorický kortex.
To, že si od 90. let neinvazivně a relativně, říkám relativně levně, mohou neurovědci pořizovat takovéhle obrázky u jednotlivých subjektů, ať už v klinické praxi, anebo i ve výzkumu, bylo samo o sobě velký průlom. Do té doby nejlepší neurozobrazovací metody, které byly neinvazivní, byly prakticky EEG, elektrofyziologie, která tu byla k dispozici od počátku století, ale její rozlišení zdaleka nebylo na úrovni milimetru. S tehdejšími prostředky spíše na úrovni centimetrů, protože se používalo standardně třeba 20 elektrod pokrývajících celou lebku. Když se začalo používat neurozobrazování, tak samozřejmě, nebo magnetická rezonance funkční, tak první, na co se lidi vrhli, bylo mapování, která část mozku je zodpovědná za kterou funkci. Ale časem si začí klást i jiné otázky, které souvisí s tím, která část mozku spolupracuje s kterou jinou na té funkci. Čili kde jsou ta důležitá propojení, nejenom kde je ta lokalizace, ale co s čím. K tomu vedla mimo jiné, a to je taková zajímavá spíš historická hříčka osudu, o které budu mluvit, taková skoro náhodná pozorování. Kromě toho jednou napadlo nějakou skupinu podívat se nejenom na to, které části mozku jsou více aktivované při nějaké úloze, například když zapojujete paměť, nebo když provádíte nějakou motorickou úlohu, ale podívat se, které části mozku jsou aktivovány více, když neprovádíte žádný takovýhle úkol. A ukázalo se, že je sada oblastí, a tady jsou ukázány v té světle zelené, které se více zapojují, když zrovna nic zvláštního neděláte. Když zrovna neplníte ten úkol, který vám byl zadán experimentátorem. Co bylo zajímavé, že ta samá sada oblastí, zodpovědná za nic nedělání, se ukazovala bez ohledu na to, co byla ta kontrastní podmínka, jestli to byl úkol paměťový, nebo jestli to byl nějaký úkol kognitivní počítat a podobně. To samo o sobě bylo poměrně velká záhada a tahle sada oblastí, která se dostala název default mode network, jako nějaká základní síť, defaultní, prostě také, které se vrátíte, když zrovna nemáte co dočinění. Na to ale navázal další zajímavý výzkum, který se ptal, no ale dobře, a pokud bych třeba nic nedělal takhle 5 minut, tak bude celá tahle sada oblastí, celá ta default mode network aktivovaná po celých těch 10 minut? Dokážeme nic nedělat, nebo dokáže ten mozek nic nedělat celých 10 minut a ukazuje se, že ne. Tady je příklad, to je teda 300 vteřin, takže to 5 minut záznamu, kde ta žlutá čára odpovídá aktivitě téhle části, ta default mode network, a ta oranžová aktivitě téhle části. A když se podíváte na ty průběhy, tak jednak vidíte, že ta aktivita kolísá nahoru a dolů, čili že to není nějaké úplně stálé zapojení během té epizody nic nedělání. Ale za druhé uvidíte, že ta žlutá červená oblast chodí nahoru a dolů spolu. Když vzroste aktivita v té oblasti tady vzadu, tak vzroste aktivita i v té oblasti tady vpředu a pak zase obě spolu klesnou. Čili jinými slovy, ta aktivita v těchto dvou oblastech je korelovaná. Korelace, souvislost, to je jenom cizí slovo pro to samé. Co je ale ještě o krok zajímavější, je, že kdybyste se rozhodli, že si vytáhnete teda tu časovou řadu, ten průběh aktivity té žluté oblasti a zkusíte najít, čili z tohohle místa, a zkusíte najít všechny ostatní místa v mozku, které mají podobný průběh a nakreslíte si je. Ty, které mají úplně, nebo které mají velice podobný průběh, ty se nakreslíte tou zářivě žlutou, ty, které mají relativně podobný průběh, ty budou oranžové, ty vidíme třeba tady nebo tady vpředu, a ty, které mají ještě docela podobný průběh, růžově. Když zkusíte udělat teda tuhle věc, čili vybrat si jedno místo a pak si jenom nakreslit všecko v mozku, co má podobný průběh aktivity, tak dostanete nějaký obrázek s jednou oblastí tady v parietálním kortexu a tady něco ve frontálním kortexu. A kupodivu je to ten samý obrázek, jaký byste dostali, kdybyste strčili člověka do skeneru a řekli mu, teď chvíli přemýšlej, nebo teď řeš kognitivní, teď počítej do 10, nebo odpočítávej 7 od 100, něco složitého. Teďka nic neřeš a zkusil jenom odečíst tu aktivitu v jedné druhé podmínce.
ty sady oblastí, které detekujete odčítáním aktivity během jednoho typu úlohy a druhého typu úlohy, a které detekujete prostě tak, že člověka necháte ležet ve skeneru, vyberete jednu oblast a pak najdete všecko, co má podobný průběh, jsou skoro stejné. Jedna velká záhada je, co vlastně má tato default mode network na svědomí. A tomu, co vlastně činí, co to je za činnost, kterou potřebuje mozek vykonávat, když zrovna nic nemáte za úkol. To je psychologická otázka, kterou dám teď stranou. Ale to, co je zajímavé pozorování a je možná spíše náhoda, že se to objevilo, nebo začalo se to více diskutovat v souvislosti s tou default mode network, je, že my tu samou oblast jsme schopni detekovat, nebo síť oblastí, pomocí úlohy, kde musím jim říkat, co mají a nemají dělat. A nebo pomocí toho, že nechám v klidu ležet ve skeneru a jenom si jednu část té sítě vyberu a zbytky dohledám pomocí toho, že mají podobný průběh. A že z hlediska výsledku jsou tyhle dva experimentální přístupy v podstatě ekvivalentní. Až na to, že v tomhle případě jsem dotyčného nemusel vůbec obtěžovat zadáním nějaké úlohy. Tímhle způsobem můžu postupovat i u subjektů, které nespolupracují, u subjektů, které spí, u pacientů, které z nějakého důvodu si nejsem jistý, jestli tu budou tu úlohu vykonávat tak správně, jak mají. Navíc můžu udělat ještě něco více, a já udělám krok zpátky, že protože si nemusím vybírat tu konkrétní úlohu, kterou jim chci zadat, já si jenom vybírám, kde bude ten hlavní uzel, ze kterého vytáhnu časovou řadu, a pak dohledám všechny ostatní korelovaná místa, tak já jsem schopen z jedněch 10 minut záznamu najít nejenom tu default mode network, ale třeba tu motorickou síť, čili tohle je obrázek, který je získaný tak, že dotyčný ležel ve skeneru 10 minut, nic nedělal. Experimentátor si pak z toho záznamu vybral jedno místo v mozku, kde tuší, že bude motorický kortex, a pak jenom dopočítal, které ostatní části mozku měly během klidu korelovaný průběh, a našel, a obarvil je červeně, a dostal úplně tu samou mapu, aniž by někomu dával za úkol a díbe prsty. A ze stejných 10 minut záznamu můžu vytáhnout vizuální síť, aniž bych někomu dával za úkol, teď se koukej na nějaký složitý obrazce a teďka 20 vteřin koukej na černou obrazovku. A jazykovou síť, aniž bych mu dával za úkol, teďka zkus 20 vteřin si vymýšlet slova začínající na P a teď 20 vteřin jen v klidu lež. A tak dále, celou sadu sítí, na které jinak bych potřeboval kognitivní úlohy, my detekujeme jenom na základě toho, že hledáme, co s čím v klidu koreluje. Ta záhada, jak to, že tohle funguje, asi není plně objasněná. Ale intuitivně to může souviset s tím, že ten mozek v tom klidu, když nemáte nic zvláštního za úkol, není v úplném klidu. Ty jednotlivé funkce mozku se ne třeba v plné síle a v plné funkci a nějak zacíleně, ale mohou aktivovat. A i kdyby se neaktivovaly ty funkce mozku tak, že vy začnete chodit a hýbat se, to z konci můžeme kontrolovat, že nehýbáte prsty, tak ty neurony sami se můžou zvýšit svoji metabolickou aktivitu. A to jejich zvýšení metabolické aktivity a vysílání těch nervových impulzů typicky půjde do těch jejich standardních sousedů, se kterými jsou zvyklí komunikovat. Čili to přenese aktivitu typicky do těch ostatních částí té samé sítě. I když by ten iniciální vzruch byl třeba jenom náhodný, nebo byl podprahový a nevedl k motorické aktivitě. Když si vybírám třeba ten teda motorický kortex. Tenhle ten objev vedl k tomu, že my můžeme studovat mozek pomocí funkční magnetické rezonance, aniž bychom používali ty jednoduché lokalizační paradigmata. Současně to vede k tomu, že to zacílilo větší pozornost na to, co s čím souvisí. Protože tady už celá ta metoda je založená na tom, co má podobný průběh jako co. V tomhle případě jsme si tu kreslili mapy. Vybrali jsme jednu oblast a pak jsme zakreslili všechny ostatní části, které mají podobný průběh. My bychom si místo těch map mohli kreslit vlastně graf. Vyberem si jednu oblast a pak link, hranu, nakreslíme do všech jiných oblastí, která má podobný průběh aktivity, třeba během toho klidu a nějakou jinou. Tady mám ten graf rovnou ještě obarven několika barvami na základě nějakého zhlukovacího algoritmu, který se snaží
jednou barvou nakreslit ty uzly a jejich příslušné hrany, které jsou jako navzájem hodně propojené a nepříliš propojené s těmi ostatními. To už je nějaký další krok. Ale základní informace tady je v tom, které z těch uzlů, se kterými mají typicky korelovaný průběh. Takováhle reprezentace toho, co se můžeme dozvědět z těch měření mozku, má své výhody a nevýhody. Výhoda je, že víme mnohem víc, nevýhoda je, že víme až tolik, že špatně se to zobrazuje, tady jsem musel vybrat jenom některé z těch bodů, protože kdybych nakreslil všechny, tak to bude jenom nepřehledná skrumáž. A ty data, která takhle vznikají, jsou relativně velká, takže jsou s tím problémy jednak, jak to uložit, a to ještě jakž tak jde. Dovedete si představit, když měříte 10 000 míst v tom mozku, tak budete mít 10 000 na druhou, čili 100 milionů těch spojení. To už je docela dost, ale pokud byste použili jeden byte na každý nebo řádově, to uložíte na jako gigabajtového prostoru. Těch mozků možná budete mít hodně. Otázka je, jak takhle velké grafy nebo jejich reprezentace načíst do paměti a efektivně s nimi pracovat. Čili to je výhoda i prokletí, každopádně to vede k tomu, že efektivní algoritmy pro zpracování takovýchhle dat je nutno vyvíjet a už si s tím neporadí ta nejjednodušší standardní statistika, kterou jsou lékaři nebo neurovědci vybaveni ze svých studií. Čili čím dál tím víc je potřeba v této oblasti interdisciplinární spolupráce mezi neurovědci a informatiky, programátory, statistiky, matematiky, které umožní zpracovat takhle rozsáhlá data o tom, o té propojenosti. Co můžu vlastně dělat, pokud se na mozek podívám jako na takovýhle složitý systém? Jaké otázky si pak můžu klást? No, to, co už jsem udělal, to byl ten první krok. Konektivity jsem si převedl na graf, když chci, můžu si ho nakreslit, když nechci, mám ho jenom někde uložený v tom počítači. Používal jsem tady před chvilkou už ty pojmy uzel a hrana, čili ta jeden subsystém je uzel, hrany jsou ty propojení. A pak se můžu ptát na takovéhle věci. Například, jak významný je nějaký prvek sítě? Je v té síti více nebo méně důležitý? To by zřejmě mohlo jít jednoduchým způsobem, pak jsou nějaké složitější, ale kvantifikovat třeba tím, jaký je jeho stupeň, jaký je počet jeho propojení. Do kolika jiných oblastí z něj vede ta vazba. Nebo pomocí složitějšího indexu, který se jmenuje centralita uzlu. Těch centralit existuje mnoho, ale jedna z nich je založená na tom, že se ptá, vede přes něj hodně užitečných nebo nějakých nejkratších cest. To, jestli v nějakém systému, nejenom v mozku, ale obecně v nějakém složitém systému, jsou uzly, které jsou výrazně centrální a které to jsou, může být zajímavé už z toho intuitivního hlediska, že takovéhle významné uzly jsou současně, kromě toho, že jsou důležité pro ten systém, tak jsou vlastně ty uzly, skrze které je ta síť nejzranitelnější. Uváděl jsem tady včera na panelu jeden příklad a vytáhnu ho znovu. Představte si, že chcete svolat třídní sraz po 10 nebo po 30 letech. Je otázka, kdo koho zná. Potřebujete, aby nějak na sebe jste navzájem měli kontakty a může nastat mnoho situací, ale dvě extrémní. Jedna z nich je, že tam je někdo, třeba bývalý třídní nástěnkář, kdo je nadále systematický a udržuje si seznam úplně všech. Pak může být velmi užitečné tohohle člověka najít a jemu se podaří to svolat velmi jednoduše. Nevýhodné by bylo, pokud by v té třídě existoval takový třídní nástěnkář, zatímco ostatní by byli lajdáci, vůbec spolu nekomunikovali, nic si neuschovali. A ten nástěnkář náhodou v ten správný týden, kdy potřebujete všechno svolat, onemocněl. Nebo by nikdo neměl kontakt na nástěnkáře, aby mu řekl, že vůbec chcete třídní sraz. Pak bez něj se nepodaří tu třídu svolat. Čili nástěnkář je v tomhle smyslu užitečný kontakt, od koho vede link úplně na každého, má největší stupeň, ale současně je tím zranitelným bodem. Pokud vám někdo toho nástěnkáře vyžení do Číny, on z nějakého důvodu přeruší kontakty, tak už ten třídní sraz nikdy nesvoláte. Naopak může být třída, ve které každý má kontakt na těch pár svých nejbližších kamarádů a ještě na někoho z těch jiných párt. A i když nikdo tam nemá tu roli nástěnkáře, tak takový třídní sraz se svolává velmi jednoduše, protože ono se to nějak metodou sněhové koule nabalí. Navíc
je to robustní, protože i kdyby někdo byl nemocný, tak se využijí ty kontakty, ty zkratky jinudy. Čili ta otázka, jestli v nějaké síti, a může to být třída, může to být systém propojení elektrického vedení v rámci nějaké země, může to být systém telefonických propojení, může to být sociální síť, může to být Facebook, může to být systém velení v armádě. Ta otázka, jestli jsou tam konkrétní uzly, které zajišťují to propojení, které mají třeba vysoký stupeň a přes ně vedou ty cesty, ale kterých je tam jenom pár, anebo jestli to spíše distribuované, je relativně důležitá. A může nám říct něco o tom, jestli ten systém bude zranitelný při cíleném útoku. Náhodný útok takovýmhle systémům, které jsou silně centralizované, musí vadit, protože náhodný útok typicky nevybere nástěnkáře a nástěnkář svolá celou třídu. Ale cílený útok už je problém pro sítě, které jsou vysoce centralizované v tomhle smyslu. Jiný typ otázek si můžeme klást ne o systémech, které ne o jednotlivých uzlech, ale třeba o celé síti. Můžeme se ptát, jaká je hustota, kolik vůbec tam těch linků je, jich tam hodně nebo málo. Může být užitečné z mnoha důvodů mít velkou hustotu linků, protože větší šance, že to vydrží i vymazání nějakých těch linků, je tam velká redundance. Na druhou stranu udržování těch cest může něco stát. Může se ptát, jaká je délka nejkratších cest. Můžeme se ptát, jestli ten systém je tvořen spíše několika zhluky, anebo to spojení je spíše náhodné z tohohle hlediska. Já vytáhnu jednu specifickou vlastnost, která je často diskutovaná, byla diskutovaná i z hlediska mozku, i třeba v sociálních sítích, a tomu se říká vlastnost malého světa. Slyšeli jste někdy o tom, že svět je malý svět, nebo že společnost je malý svět, nebo možná někde six degrees of separation, pravidlo šesti spojení, rozpojení. Říká se, že většinou si to řeknete, když narazíte na někoho v tramvaji. To je malý svět. Nebo když zjistíte s nějakým novým známým, že vlastně máte společné známé. Vy jste s ním chodil na gymnázium a on ho zná z vysoké školy nebo ho zná z kroužku filatelie. A skutečně zdá se, že naše společnost je takový malý svět. Ne, že bychom se všichni znali, to ne, ale často najdeme společného známého. A traduje se, že v podstatě s každým na této planetě najdete společného známého přes 6 propojení. To je těch 6 degrees of separation. Někdy se říká, že maximálně přes 6, někdy se říká, že v průměru přes 6. Často se diskutuje, že tenhle poloměr světa se postupně zmenšuje. Ale každopádně to poměrně magické. Já dovedem si představit, že tak bude fungovat. Ne, že bych znal mnoho lidí v Číně. Většina mých známých nejsou Číňani. Ale stačí, abych tam znal pár lidí a ty už budou zřejmě znát ze studií někoho z toho správného kantonu a ten už bude znát někoho z té správné vesnice a tam už se znají všichni. Takže si dovedu představit, jak skutečně ode mě nebo od kohokoliv z nás vede přes několik linků kamkoliv ta vazba. Typicky je to, zdá se, v lidské společnosti zprostředkované tím, že lokálně znají celé skupinky všichni navzájem. Je to relativně hodně zhluklé, ve škole, ve třídě se znají všichni jménem. A pak každý z těchto lidí v tom zhluku, buď to je částí nějakých jiných zhluků, zájmový kroužek a podobně, rodina, nebo má izolované známé v nějakých úplně jiných skupinkách. Čili jsou tam velké zhluky, lokálně se známe všichni, moji kamarádi se navzájem znají, většina z nich. A pak je tam pár takových linků, které umožní ty dlouhé spojení a zajistí, že těch degrees of separation do Austrálie a na Čukotku nebude až tolik. Zjednodušeně Watts and Strogatz vytvořil takový jednoduchý model toho, jak to teda funguje v tom small worldu. Kdyby jsme měli úplně pravidelný systém, kde každý zná jenom ty svoje sousedy, či tohle to je jednoduchý globus, nemáme 3D planetu, máme jenom 2D planetu takhle kolem dokola, a každý zná jenom ty své sousedy a ob jednoho, tak kdybychom měli tenhle systém, tak někdo, kdo bydlí na severním pólu, k tomu člověku na jižním pólu bude muset tu zprávu dostávat spoustou skoků. Tady jsme si zjednodušili, že ten svět má jenom asi 20 lidí, ale kdyby jich takhle dokola bylo skutečně ta miliarda, tak si dovedete, nebo 8 miliard, tak si dovedete představit, že byste potřebovali 4 miliardy skoků, než byste se dostali na druhou stranu světa. To by nebyl malý svět.
Ale Vacen Štrogac říká, no to spíš funguje tak, že kromě toho, že lokálně je to hodně zhlukované, tak pak jsou tam takovéhle zkratky. Není to úplně tak, že bychom měli znáhodněné propojení. Není to tak, že bych měl stejnou hustotu kamarádů kdekoliv po světě. Největší mám tady té své lokální komunitě. Tak to platí. Ale občas jsou tam ty zkratky. A Vacen Štrogac navrhl takovýhle jednoduchý model a dokonce i způsob, jak kvantifikovat, jak moc je něco malý svět. A já jsem tady vynechal ten slide. Jo, protože ty čísla mám na druhé. Vlastně řekl, stačí se malý svět, to je systém, který je lokálně hodně zhluklý, ale existují tam krátké cesty. Čili na malý počet propojení se dostanete kamkoliv. Být malý svět, a tohle to je trošku spekulativní, ale je možná velmi efektivní pro systémy. Dovedete si představit, že to může být efektivní pro společnost. Je dobré, aby zprávy bylo možno prošířit do druhého konce republiky, když nebudu se bavit o celém globu, aby těch, když bych chtěl dostat nějakou zprávu do Aše, tak aby to nemuselo být přes 10 000 lidí, který znají vždycky jenom člověka, který je těsně jejich soused ve vesnici. Čili ta efektivita prošíření komunikace v lidské společnosti se zdá zřejmá. Na druhou stranu minimálně ta efektivita toho, aby tam existovaly krátké cesty. Ono zajistit krátké cesty taky můžete tím, že by se znal každý s každým, ale to by bylo strašně moc vazeb. Třeba v lidské společnosti se vám to prostě nepodaří. Čili ten nejefektivnější způsob, jak toho docílit, je lokálně udělat hloučky a pak tam mít ty spojky. Ale když to funguje pro šíření informace v lidské společnosti, no podobný argument můžete použít třeba i u mozku. Vlastně asi z hlediska designu nebo evoluce, podle toho, jakému principu věříte, efektivní, aby lidský mozek měl taky tenhle systém. Lokálně, aby existovaly nějaké zhluky, které spolu dobře komunikují. Ono taky mít hlouček, mít nějaký tým, ať už lidí nebo neuronů, může umožnit efektivní zpracování nějakého konkrétního úkolu. A pak, aby tam existovaly takové spojky do těch ostatních týmů. Na základě téhle myšlenky se pár neurovědců podíval na to, jestli skutečně mozek má tuhle výhodnou strukturu. A studovali to jak na té struktuře propojení anatomickém, na základě nějakých poznatků o tom, které části mozku jsou navzájem propojeny trakty bílé hmoty, ale i na základě studia toho propojení čistě funkčního, na základě těch korelací získaných, změření funkční magnetickou rezonancí, tak jak jsem to říkal. A skutečně se ukázalo, že pokud použijem toto kritérium, velká zhlukovitost, oproti nějakému náhodnému grafu podobné hustoty, tak lidský mozek má vlastnost malého světa. Já tady zopakuju na tom obrázku, který jsem si vypočil z té originální publikace, co vlastně stačí k tomu, aby jsme takovouhle grafovou analýzu mozku mohli dělat. Začneme tím, že budeme měřit mozek, tady je vybraný zase jenom pro to zobrazení jenom 2D, jeden řez. V něm si vybereme teda nějaké oblasti, typicky se vybírá jenom oblasti z šedé hmoty, protože tam jsou ty těla neuronů, jejichž metabolismus jsme dobře schopni měřit a věříme, že tam probíhá většina toho zpracování informace. Z těch jednotlivých částí mozku si vytaháme časové řady během klidu, podíváme se, které z těch časových řad jsou podobné, čili korelují, to si nakreslíme do takové velké matice, kde třeba tadyhle je zvolená barevná škála od modré nebo takové zelené do žluté až červené, kde ta červená znamená nejsilnější korelace a modrá znamená malá. To si můžu převíst na graf, kdy si řeknu, tak když je ta korelace víc než třeba 0,5, nebo vyberu nějaký vhodný threshold, co už mi přijde hodně velké, tak řeknu, že ano, jinak, že ne a nakreslím si ten graf, čili každá část, tady už je to nakreslené do plochy, ne tak pěkně, jak to předtím bylo nakreslené v tom mozku, ale každá část je jedna část mozku a ty hrany jsou nakreslené tam, kde existuje velká korelace mezi aktivitou těchto částí. No a já si můžu spočíst, jaké jsou typické délky cest v takovémhle systému, jestli to tvoří hloučky a ptát se, jestli to je nějak krátkocestovité a víc zhlukované, než kdybych se nakreslil nějaký úplně náhodný graf se stejným počtem třeba 20 hran. To se dá konec konců vyčíslit, a tohle číslo, takzvaný small word koeficient, je něco, co si můžu
nakreslit. A small word koeficient více než jedna znamená, je to víc jako small word než náhodný graf. A ukáže se v závislosti teda na nějakém parametru, protože on je potřeba vybrat si, kde volíte ten threshold, jak silná vazba už je podle vás důležitá vazba. Kdybyste řekli, threshold je nula, každá vazba je vazba, tak oni i ty nejslabší se tam započítají, ten graf bude plný linků a je to stejný, jak by byl náhodný. Ale pokud zvolíte nějaký rozumně velký threshold, že berete v úvahu jenom ty silné korelace, tak ten small word koeficient vychází v tomhle případě třeba kolem 15. Čili 15krát spíš small word, než jak moc small word by byl úplně náhodný graf. Vynechám schválně diskuzi toho, co všechno se po prvních pokusech aplikace teorie sítí do studia mozku takovýmhle způsobem a jiným způsobem vyrojilo. Protože tam spoustu samozřejmě technických problémů. Dovedete si představit, že někdo se zeptá, no ale na jaké části si rozdělíte ten mozek? Je pro vás částí toho mozku gyrus? Nebo je to jednotlivý neuron? Kdyby to byl jednotlivý neuron, máme s funkční magnetickou rezonancí smůlu, protože my neměříme jednotlivý neurony, jsou nás příliš malý. Je pro vás částí mozku ten jedna milimetrová krychlička, kterou jsme schopni samplovat? Nebo jsou to nějaké větší části? Můžete se ptát, a mám měřit ten resting state, nebo spíš nějaký jiný stav? Mám to měřit během klidu? Mám to měřit během nějaké typické úlohy, mají lidi mít zavřený oči nebo ne, co je vlastně ta správná definice propojení mezi dvěma oblastmi. Nebo mám používat anatomické metody, které se snaží najít ten trakt, a co když mi ty metody dávají různé odpovědi. Že těch otázek se pak vyrojí mnohem víc, ale ta základní myšlenka je, věříme, že mozek je systém, který má nějaké části, které spolu interagují. A ta sázka je na to, že to, co s čím interaguje, nebo co je s čím propojené, je možná hodně důležité. Mnoho studií se po těch prvních pokusech zaměřilo na to, že se koukají, jestli ta struktura, ten graf mozku, ať už ho určíte jednou metodou nebo nějakou jinou, se liší u zdravých lidí a u lidí s nějakou specifickou diagnózou. Vypadá ta struktura jinak u lidí, kteří zrovna trpí depresí nebo trpí schizofrenií. Jiná oblast aplikace je v oblasti epilepsie. Když chcem říct, kterým směrem se může šířit epileptický záchvat, můžeme se ptát, a kde může vznikat, tak jak se bude šířit, jsou proto důležité uzly, které právě mají hodně propojení, jsou tam, můžeme použít teorii grafů k tomu, aby jsme určili, toto jsou ty zranitelné body, nebo toto jsou ty body, přes které typicky probíhá nejenom informace, ale často také ten šířený vzruch s příliš vysokou amplitudou, který už není zdravý, čili jsou pokusy použít teorii grafů této oblasti a tak dále. S tím, že těch věcí, co se dají na těch grafech počítat, je opravdu celá řada. Já jsem vybral jenom některé, které jsou intuitivně pochopitelnější. Těch otázek, jak to udělat technicky správně, aby to bylo co nejinformativnější, aby to nebyl nějaký šum, nebo aby jsme to dovedli dobře interpretovat. A na co všechno by se to dalo použít, je řada. Každopádně nevíme, co bude dál, ale můžu si dovolit trochu drze zapredikovat. Už jsem tady ukazoval ten vývoj používání networks až do roku 2015 a taky jiných slov v neurovědě. A kdybych si jen tak jako dovolil jednoduchou predikci, která spočívá v tom, že proložím ty trendy, co tu vidím, tak v roce 2020 už by sítě měly být používanějším klíčovým slovem než samotný neuron. A v roce 2005 už zdaleka nejpoužívanější, a vytahu tady ještě žluté slovo connectivity, graf a small word, už možná jako jedno z nejčastějších, ale ten problém je, že s predikcí je to velmi složité, zejména pokud se má týkat budoucnosti. A s tím bych se s vámi rozloučil a otevřel prostor pro dotazy.